by som privítala kapelu Olympic, veľkú kapelu Olympic v malom mestečku Hnúšťa. Príjemný dobrý večer vám prajem. Dobrý večer. Počula som, že po 30 rokoch v Hnúšti, je to tak? Ja mám pocit, že to ešte díl, jo, ale ja si spomínam, že sme tady určite byli niekdy v 60. letech. A od té doby si nepamatuju. Počula som aj ďalšiu vec, že ste sa nedávno vrátili z Austrálie. Tak je to tam krásný, je to moc krásná krajina, sú tam strašne milí lidi. Veliká krajina je tam, ty přejezdy jsou poměrně velký, tam se vlastně lítá jenom letadlem, tam autem je z města do města, to je opravdu dálka. Absolvovali jsme tam 4 koncerty v těch hlavních městech na jihu, to znamená Sydney, Melbourne, Adelaide a Brisbane, a pak jsme jeli na takový výlet do Tasmánie. Takže to nebyla len práca, ale aj troška výlet? Samozřejmě, byli jsme tam měsíc a zahrali jsme tam 4 koncerty v Austrálii a tak 1,5 v Tasmánii, řekněme. Výborně. Čo teraz chystáte? Nový CDčko, nový album, to vyjde hned na podzim, hned po prázdninách. A pak chystáme zase nějaký takový větší turné na Vánoce. A ako se vám páčí tu na Hnúšti? Je tady krásná krajina, obdivujeme tady ty kopečky, to je úžasný, no. Tak vám prajeme, nech sa vám dneska dobre hrá, nech je to všetko OK a veľa, veľa úspechov. Díky vám. Kdo tě zradí,